Vítejte u dnešního videa. Po skončení studené války se staly Spojené státy světovým hegemonem, a to nejen po vojenské stránce. Ekonomika Spojených států amerických je aktuálně nejsilnější národní ekonomikou na světě. A také z toho důvodu si mohou dovolit investovat astronomické částky do armády a zbrojení. Naproti tomu Rusko jako nástupnický stát Sovětského svazu ztratilo polovinu populace a propadla se i většina průmyslových odvětví. To se však začalo měnit až roku 2000. Od té doby Rusko modernizovalo armádu a upevnilo či založilo další spojenecké svazky. K dnešnímu dni tak můžeme říci, že obě armády, jak Spojených států, tak i Ruska, jsou rozhodně nejvýznamnějšími ozbrojenými složkami na světě. A otázka dnešního videa zní: pokud by došlo ke vzájemnému konfliktu nebo třetí světové válce, kdo by byl jejím vítězem? USA nebo Rusko? Takový krátký přehled se vám nyní pokusím prezentovat. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo – finance. Začneme tím, kolik peněz jednotlivé velmoci pumpují do zbrojení. Spojené státy v minulém roce vložily do zbrojení celkem 610 miliard dolarů, tedy asi 13,8 bilionů korun českých. Zatímco Rusko dalo na obranu pouhých 1,5 bilionu korun, což je poměrně veliký rozdíl. Musíme si ale uvědomit, že dnešní války se nevyhrávají pouze množstvím peněz, které do nich investujeme, ale daleko více hrají roli strategická plánování, technologie, efektivita, samotné zbraně a mnoho dalších faktorů. Čtvrté místo – vojsko. Ruská armáda dlouhodobě patří mezi nejsilnější armády světa. Počet vojáků v aktivní službě je celkem 1,9 milionu osob. Většinu tvoří vojáci a důstojníci z povolání a kolem 300 tisíc lidí jsou vojáci základní služby, která trvá 12 měsíců. Spojené státy naproti tomu mají v aktivní službě pouze 1,4 milionu lidí. Jak už jsme si říkali na začátku, americké vojsko pracuje však s mnohem větším rozpočtem a má přes 800 vojenských základen mimo své území. Rusko, co by do počtu vojáků a spojenců, by ale v tomto případě bylo vítězem. Třetí místo – jaderné hlavice. V této kategorii dominují oba dnešní soupeři. Armády jiných zemí vlastní pouhý zlomek toho, co má ruská či americká armáda. Pokud se budeme bavit o konkrétních číslech, tak Spojené státy vlastní celkem 6800 jaderných hlavic. Jak aktivních, tak i těch v rezervě. Naproti tomu Rusko vlastní 7000 jaderných hlavic. Takže v tomto ohledu, co se do počtu týče, je Rusko opět vítězem. Druhé místo – loďstvo. Suverénně největší válečné loďstvo na světě mají Spojené státy americké. Ve vojenském střetu na otevřeném moři by zřejmě Američané neměli konkurenci. Jejich chloubou jsou zejména letadlové lodě. Americké námořnictvo k roku 2018 pak také provozuje 72 útočných a balistických ponorek, přičemž všechny mají jaderný pohon. Naproti tomu Rusko má v současnosti pouze jednu letadlovou loď. Ovšem oproti Spojeným státům dominuje svými 60 ponorkami, které mají z části jaderný a z části konvenční pohon a jsou obdařeny lepší palební silou. Rusko má pak také raketu s názvem Kalibr, kterou lze odpalovat i z menších lodí a v pomyslném střetu by mohla napáchat hodně škody. Pravděpodobný vítěz v boji na vodě by zřejmě byly Spojené státy americké. První místo – letectvo. Americe patří jednoznačné prvenství v oblasti stíhaček. Celkem jich je ve službě přes 1400 kusů a zahrnují letouny F-15, F-16, F-22 a nově objednané F-35.
Rusko má stíhacích letounů ve službě celkem 926 a zahrnují jak starší MiG-29, tak i modernější Suchoje. Převahu však mohou mít v kategorii strategických těžkých bombardérů, kde ruský Tupolev Tu-160 je vůbec nejsilnějším, nejvýkonnějším a nejrychlejším strategickým bombardérem na světě. Díky obrovské finanční podpoře armády má však americká armáda navrch, co se týče celkového počtu letadel, jak pilotních, tak i těch bezpilotních. Závěrem je poměrně těžké říci, kdo by ve skutečnosti souboj vyhrál. A nebo které z těchto dvou velmocí bychom se měli případně více obávat. Američané ovládají velkou část světa pomocí základen a svého vojenského rozpočtu, který daleko přesahuje rozpočet jakékoliv jiné země. Rusko je nám ovšem trochu blíže a možná dělá lepší strategická rozhodnutí. Napište mi váš názor dolů do komentářů, kdo je podle vás silnější. Zda je to Rusko nebo Spojené státy americké. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.